V minulém díle jste viděli, jak jsme Octavii, kterou dostane jeden z vás, opravili výfuk, jak jsme ji udělali technickou a jak jsme rozchodili dveře spolujezdce. A v dnešním díle se podíváme, co všechno jsme museli vyčistit. Ponožky, originál. Ale ještě než si pustíme dnešní epizodu, pojďme se podívat na jednu zajímavou Octavii, která je v prodeji na Ukrajině. Aneb pojďte na dovolenou na Ukrajinu, vaše auto už tam je. Tato Octavia totiž podle společnosti Car Vertical získala krásný hattrick. Byla stočená, bouraná a ukradená. K manipulaci s najetými kilometry došlo hned po 2 letech provozu auta, kdy se tachometr vrátil na hodnotu 20 000 najetých kilometrů. Shodou okolností se tento datum shoduje s datumem dovozu ze Slovenska do České republiky. Jistě půjde o zajímavou náhodu. Ale ještě předtím, než se auto dostalo na české silnice, bylo v červnu 2011 zbouráno, a to jak na přední, tak na zadní část, a přibližná škoda dosáhla 15 až 20 000 euro, tedy přibližně 250 až 380 000 korun. Zřejmě potom prošlo auto opravou a úpravou tachometru a bylo dovezeno do České republiky. Zde spokojeně jezdilo přibližně do roku 2018, kdy bylo ohlášeno jako kradené a slehla se po něm zem. V prodeji se objevilo, jak v reportu vidíte, v dubnu 2011 na Ukrajině a fotky ukazují, že auto je pořád v provozu schopném stavu. K prodeji se auto objevilo nejen na webu auto.ria, ale také na Facebooku, kde jej prodává člověk se jménem Artem. Pokud jste auto poznali, můžete mu napsat zprávu, třeba vám dá slevu. Pokud byste se v záludných vodách internetu rádi vyhli kradeným, stočeným i zbořeným autům, můžete si vygenerovat takovýto report na webu společnosti Car Vertical. V popisku videa najdete odkaz na 10% slevu. Ale teď už zpátky k naší Octavii, která kradená, stočená ani zbouraná nebyla. Po otestování, že jdou dveře otevřít, následuje co, Jášo? No, když už se do auta konečně můžeme dostat, tak bychom ho rádi vyluxovali. A protože bychom ho rádi vyluxovali dobře, tak z něj musíme vyndat přední i zadní sedačky, ty bychom chtěli potom i vyčistit a celkově trošku zkulturnit ten interiér, který je od psích chlupů a je docela špinavý a ulepený. Tak jo, přátelé, máme přední i zadní sedačky venku, tak se s námi pojďte podívat dovnitř, co jsme tam všechno našli. Tak Jašo, co se bude teďka dít? Teďka se vrhneme na čištění interiéru. Máme venku sedačky, které vyčistíme venku a vevnitř nám zůstal vlastně interiérový koberec, který je hodně flekatý. Na to budeme používat různé čističe, uvidíme, který se nám nejvíce osvědčí. Máme tu od Eurony čistič skvrn z sedaček na auta, čistič špíny po domácích zvířatech na koberce, Kobex, aktivní pěna na koberce, měl by to být koncentrát, jestli se nepletu. A pak tu máme ještě Expert, go for Expert Carpet Cleaner. Tak uvidíme, jak přípravek s tímto odvážným názvem bude fungovat. Potom tu máme ještě jednu specialitu, tu budeme používat na plasty, je to takovýto parní čistič od Carheru. A protože na tom interiéru, na středovém tunelu je spousta ulepených věcí, tak já bych chtěl vyzkoušet, jestli to tou párou uvolníme a potom by mělo stačit setřit to jenom hadříkem. Schválně se teďka se mnou pojďte podívat na tu středovou konzoli, jestli z ní něco pustí a jestli nám k tomu bude stačit jenom pára a hadřík. Pojďme to zkusit. No jo.
Docela to funguje, musím říct. Je to jako nové? Ano, pojďme se ještě podívat z druhé strany, kde je takový krásně viditelný flek. Flek vytvořený přímo pro nás. Není dobré tento parní čistič úplně používat na látky, protože si můžete trošku připálit to vlákno, ale jak vidíte, na ty plasty to funguje docela dobře a je to bez chemie. Třeba tohle tlačítko, to je vyloženě degustační set. Já bych řekl, že právě tady je především výhoda toho parního čističe, že vy se dostanete do spár a tady kolem toho tlačítka by se špatně dostávalo třeba tou hadrou. Takže to Jáša veme. Tak už je to vlastně instantně čisté. To je ale krása. Tohle se teda moc povedlo. No jo. To je super. Stejně tak tady hranky v nápojáku. No. To je pecka, přátelé. Opravdu. To je opravdu pecka. Už jenom ten zbytek, co nám zbývá, což je asi tak 95% auta a bude to vypadat zase o něco lépe. Tak, tady máme naše vyndané sedačky. Je vidět, že bývalý majitel nebo majitel před ním, nevím, těžko říct, vozil na zadních sedačkách nějaké zvíře. Takže ty sedačky jsou plné chlupů. My jsme si na to vzali váleček na odchlupování. Zkusíme ten, pokud to nepůjde, budeme to zkoušet luxovat. Jakmile tohle vyluxujeme, je tady stále spoustu nepěkných skvrn. Takže budeme postupovat víceméně úplně stejně jako s těma našima kobercema. Naaplikujeme čistič, zkusíme to vydrbat a potom vysušíme. Myslíš, že to prokoukne hodně? Já doufám, že jo, protože jsou takový špinavý, tady jsou ještě viditelnější fleky. Jinak jsou v docela pěkným stavu, tady trošku prodřená bočnice u řidiče a myslím, že někde vzadu tam byl propálený kousek jako od cigarety, ale jinak jsou pěkný. V autě za 8 tisíc. Žádná tragédie. Si stěžujem docela na maličkosti, viď? To teda. Každopádně to berem pěkně do detailu. Potom až tím budeme jezdit, tak musíme jezdit asi v bílejch papučích, aby jsme svou práci nedegradovali po 2 týdnech. Bílé rukavice. Takový ten obal na volant, ano. Že ideálně ještě tygří potahy na sedačky. Tak jo, zpátky do práce. Let's go.
čištění dveřních tapeců je potřeba stejně jako například u stropnice využívat minimum tekutin, aby se neodlepily od svojí podložky. V našem případě ale již tapeci odlepené byly, tak jsme jim dali alespoň pořádné čištění. Hotovo, aspoň tahle část. No přátelé, mám to, co jsme vyluxovali z těch sedaček a z toho interiéru. Pojďte se podívat, jak to vypadá, když to lejete do záchoda. No to jsem zvědavej, nech nás kouknout dovnitř nejdřív. No to je ještě málo vody docela. Vody je to málo, ale nepořádku je to hodně. Tak, lij. Takže nějaká špína tam byla, že? A jako dost nechutná, no. Tak asi jako v každém autě, který je používaný. 23 let. Tak jo, přátelé, oktávku máme zevnitř vyčištěnou. V topu. V topu a ve vůni. Mílo, zopakuj nám, jak jsme postupovali. Tak vytahali jsme veškeré sedačky a začali jsme čistit všechny koberce a všechny látky, které tam jsou a které byly ušpiněné. Potom, co jsme to vyčistili, všechno, poctivě, tak se dostáváme do bodu, kde zase budeme muset skládat. Tak, sedačky máme vysušený, všechny koberce máme vysušený, vyčištěný, takže to můžeme zpátky složit. Už když přijdeme sem do stodoly, tak je cítit, jak to krásně voní, takže já si myslím, že to auto vevnitř potom bude velmi hezky vonět. A jak hodnotíš výsledek? Tak já jsem docela překvapený, jak to šlo. Nakonec jsme si našli tu svoji metodu, jak to vyčistit opravdu pořádně. Myslím si, že skoro nikde nezbyl jako nějaký flek, že opravdu to je pěkně udělaný, že jsme si na tom dali záležet. A sice nám to teda trvalo. A po celý stodole je bordel neskutečný, ale myslím si, že ten výsledek je super. Až to poskládáme, tak to bude mít takový ten feeling toho nového auta. Po 23 letech. Mě na tomhle, jak jsme ještě rozebírali různě ten interiér a všechno, tak mě opět hrozně překvapilo, v jakém stavu ta kastle je. To je naprosto neuvěřitelný. Všude, kde to vytáhnete, stáhnete z toho ten bordel, tak je najednou čistý, krásný, lakovaný plech bez jediného znamínka koroze. Za mě je to pořád muzejní kousek. Taky jsem tím překvapený. Čekal jsem, že aspoň někde najdem nějaký puchejřek nebo něco a prostě nic. Po 23 letech je to. To ze Subaru neznám. No, ani z Bavoráku. Tak jo, tak to pojďme složit. Začínáme tedy skládat interiér a aby jsme si to trošku zpestřili, tak si dáme takový malý, rychlý závod. Já mám řidičovou sedačku, Míla má spolujezdcovou sedačku a dáme závod, kdo ji tam první nainstaluje a správně zašroubuje. Co ty na to? No, jenom si musím připravit nástroje. Ne, to nepřipravuj. A kde je máš ty? Já je nemám. Jo, tamhle otevřený a připravený. To jsou podvody tady. No, ale já tady mám volant, takže se mi s tím bude hůř manipulovat, víš? Ale dobrá, připrav se. A přátelé, start tohoto závodu bude ve stylu Le Mans, takže si musíme sednout do auta. A závod končí tím, že si sedneš a připoutáš se, jo? Tak jo. Tak 3, 2, 1, jdem na to!
Máš šrouby dotažené? Ano. Ajajajajaj. To se hrál, no. To je blbý, co? Když si někdo vymyslí soutěž, ještě pak ji je... prohraje. Ještě pak ji prohraje. Tak. A je to. No já měl tu sedačku hodně zvednutou, to bylo ono. Každopádně to funguje, tak můžeme nasadit i zadní. Ale. Na té spolujezdcově sedačce něco přeci jen chybělo. To znamená co? Že jsem vyhrál. Kde máš lištičky na pojezdy? Dobře, tak je to remíza. Ne. Říkal se vložit sedačky, ne vložit lištičky, ale ne, celý. Neříkal se sedačky s opěradlama. No, tak to je součást sedačky, ale... to je bezpečnostní prvek. Lištičky nejsou bezpečnostní prvek. Ne. A v příštím díle zkusíme auto trošinku vylepšit.